Finji, to je Finji, to je Hanpej, to je Dro. A to je nejmenovaný obnášení. Tome, na se návrhu. To je ale Tom. to je Dago. A to je Mike. A to je Panda. To nefotím. A to je mokrej Honza. Amerikános, boy. To je druhý Honza. Excuse. On tam měl mobil, ty vole, asi. Měl tam mobil asi. Fakt jo. Počkej, prý ne, ty vole, ne. Já to vidím. Ty vole. To je akce Podolí, vole, konec školního roku, vole.